Ahoj Roberte. Ahoj Honzo. Vítám tě tady v Rožmitále pod Třemšínem. Nečekáš dlouho? Ne, ne. Dlouho nečekám a klidně bych ještě čekal díl, protože víš, co tady dělám, já se tady kuchám. A myslím si, že je čím, ne? Podívej se na to. Krása, ale pojďme se podívat na ten dům. Tak jo, jdeme na to. No, tak my jsme se trošku prošli, byla to hezká procházka a naše nemovitost, jestli se nepletu, teda naše, my nevíme, čí bude, ale je to ta nemovitost, na kterou se jdem podívat, stojí tady taky kousek vedle dominanty, už teda to není historická dominanta, ale to pořád je dominanta. Myslím, že to za to stojí. No a se napijem, budeme se podívat. Tak na zdraví. Na zdraví. Tak jsme tady. No. A kterým patře je ten náš byt? Roberte, celé je to na prodej. Tohle celý? Mm-hmm. Aha. 4 byty, které prošly nedávno rekonstrukcí. No, to vypadá, že to je hodně velký. No a když je to takhle velký, nebudou s tím i hodně velký starosti? Ne. Všechny byty už jsou pronajaté a generují tak velký měsíční zisk. Tak to je skvělé. Jdeme se na to podívat? Jdeme se podívat. Jak už jsme říkali, v domě se nachází 4 bytové jednotky 2+1. Pojďme do nich společně nahlédnout. Každá má svou koupelnu, kuchyň a 2 pokoje. Ideální například pro mladý pár. Jsou to prostorné pokoje. Posuďte sami. Všechny bytové jednotky disponují samostatným vchodem. Jedna bytová jednotka právě prochází rekonstrukcí. Tak, tady to vážně vypadá, že to je všechno v dobrém stavu. Takže budoucí majitel týhle nemovitosti může v podstatě začít okamžitě pronajímat, je to tak? Už je to pronajaté, Roberte. Aha, takže už tady někdo bydlí, což teda znamená, to znamená okamžitý, čistý, vygenerovaný, slušný zisk rovnou od začátku. Přesně tak. Pro budoucího majitele. To myslím, že je docela dobrý. Tak jo. To je kuchyň jako kráva. Tak, novina, tady to vypadá, že rekonstrukce je v plném proudu, to by vlastně budoucí majitel, to by tady rovnou mohl klidně vydat, ne? S tím se i počítá, že majitel si udělá rekonstrukci a nastěhuje se tady. To je dobrý. Hele, a tak si to prohlídneme celý, ne? Jo, ujmeš se toho? Jasně, jasně. Tak pojďme na to. Jdeme na to. Všechny bytové jednotky disponují samostatným vchodem. Jedna bytová jednotka právě prochází rekonstrukcí. Tady je koupelna, zde budoucí ložnice, obývací pokoj a kuchyň. Tak, pokochali jsme se historickým centrem, prohlídli jsme si dům. No, no já myslím, že by bylo na čase podívat se taky někam do přírody, ne? Asi. Tak si vyber. No, to bude těžký si vybrat, je tady toho spousta. Tak, Honzo, děkuju za pozvání, bylo to prima, myslím, že nemovitost je to pěkná, tady to v okolí příroda, prostě to je pecka domů, do Prahy to mám čistou hodinu. Takže pojedu, ale ještě předtím si asi zajedu do Podbrdského muzea podívat se. Já děkuji, měj se krásně, děkuju, šťastnou pěkná cestu. Práce. Děkuju, i tobě.
Rožmitále, rožmitále, ukaž, co máš pro mě dále.